Ahoj lidi, vítejte na show, já jsem Knitty Leaf a dneska vám ukážu jednu hru, co se jmenuje Knitty Life. Ano, děláte tam prostě nože, házíte to tam a musíte vyhrát proti bossovi. Pak tam máte víc levů a za jabka, které tam máme, mám jich 400 něco, si můžeme nějakou tuto třeba koupit. Já teď mám výzátkovou, která je docela dobrá. A tady máme bose. Musíme ho zničit. A pak tady dostáváme XPčka a za to dostáváme něco dobrýho. A když umřete, tak se dostane. A můžete pokračovat dál. Zkusíme si ještě dvě kola a pak vám ukážu nějakou jinou hru. Jdeme ještě dvě si dát. Dáme ne a jdeme. Půjdu ten poslední. Teď bych chtěla poničit bose. Ještě dvě. A teď jak máte ty mečíky, to vám ukazuje, kolik tam ještě musíte dát. Teď vám bych chtěl ukázat Roblox. Což je taky dobrá, docela dobrá hra. A hodně ji hrají lidi na počítači, na tabletě, na mobile. Na mobile až tak ne. Ale chtěl jsem to vyzkoušet. Takže si dáme asi obě. Dáme tam obě. Napíšeme. A tady už máme nějaké hry. A my si zahrajeme. Zahrajeme si. Bendy ne. Dám si SCP Grandpa House. Jdeme na to. Tak, jsem zvědavý, jak nám to půjde. Ještě jsem to nehrál, já jsem hrál jenom Gend Map Obi. Jo, ano. Ano, tak to vypadá v Robloxu lidi. Určitě se tuto hru zahrajte. Doporučuju ji všem. Pak vám ukážu ještě jednu hru na mobil. Tato není až tak do mobilu, to je spíš na tablety, ale na počítače, hlavně na počítače. Já to hraju třeba na mobile a na tablety a ještě na notebooku. Na notebooku se to dá hrát taky. Tahle hra, takže dobrý. Zkusíme to tady. To. Já moc nejsem dobrý v obýškách. Ale baví mě to, musím to tady dát tu ponožku. A teď tak. Tak, jdeme. Jdeme se trpotnout do kuchyně. Ne. Vůbec nevím, kam mám mísu. Jo, my nesmíme to červený. Zdraví, jak to teda uděláme. Tak toto lidi vůbec nechápu, že máme na to skočit. The giant chicken wants hot. I would. Ne, my tam nemáme chodit na to pálivý. Měli bychom jít na to. A jo, chápu. Ne, tak. What, lidi? Toto, jako, co? Ta hra se ze mě dělá prdela, nebo já nevím. Oh! To je divné.
máme dělat? Jo, dělali jsme to dobrý. Teď máme nějaký nože. Jo. Přesně tak to nemáte lidi dělat. Tak to, to nikdo nebude dělat, jasný? Že já se na to nevím. Ne, ne, prostě. Nebežte. Konečně. To musíme jít potom. Jo. Ale kačinka tady. S umývala. Chtěla kačinka v umývala. Jo, umývala. Jo, ano. Jo. B. I. N. K. Ne, jo, to nejde prostě. Já jsem mluvý na obí. Shit. A kdybyste chtěli něco vidět víc o Robloxu, tak si zadejte na YouTube buď Rider. Jo, Ridera si dejte. A on vám, když mu něco napíšete, co neznáte, tak on vám určitě poradí. Si myslím. Je to dobrý youtuber a ještě zároveň dobrý hráč v tomto, takže mě, že to. O, skoro. O, to mě moc nejde. Já jsem měl 6. stage. Ostuda. Udělali jsme to, my jsme borci. Jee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 
Já to viděl. Já to viděl, vidíš, to bude ono. Jo, to je hlad. Můj kůl. Ty mega. Je. Je, my jsme zhrali. Tak teď jsme se vzali, jsem si nevzal checkpoint, vidí. To jsem ale blbej, co? Jdeme na tohohle blbce, co jsem nechal zhořet. My jsme taky zhořeli a teď jdeme nahoru. Nebo to... A já, ne, já nemám notebook ještě. A já to tušil, že to bylo tady. To nebude, no. A škoda. Mohu to tam být do děla. To bude tady. Tady. No, takže tady. Takže. Tady. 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 A. Tady. Tady. No. Co to je špatně? Tady třeba. Oh, je boj. Počkej, já se to musím nezapomenout. Oh, 10. No, fuck.
O, tam je děda. Ty se kuká. To je divné mega. Kuká. Proč je tady láva v domě? Dětka. Oh my god, shit. To je mega. A mě to docela baví, aj ty opičko. Já jsem to přeskočil. Nikdo nekáže, počkej, kde jsem byl. Já jsem byl. To bylo lidi. Teď si asi vezmeme. Teď vám si ukázat Instagram. Mám tady třeba Jirku Krále. Tady mám Instagram. Instagramy tady mám. To jsem já, kdybyste chtěli. Vita Sezáček. A to je z dnešního. A to je dneska všechno. Takže